Ahoj, dámy a pánové, vítejte u dnešního videjka. Dneska tady máme další Openingy fanoušků, už třetí, a ano, vychází strašně rychle po sobě, protože, jak už jsem říkal, tak prostě teďka to tak bude. Budou vycházet tak strašně, vlastně ne že random, ale na začátku season a pak dlouho žádný nebudou. Každopádně tohle jsou už poslední Openingy fanoušků z této sezóny, tak snad se užijete a snad něco pořádného padne. Zase tady mám dva účty, uvidíme, jak to dneska dopadne. Já bych to asi ani nějak nezdržoval a půjdeme na to, začneme tady těmi epic star dropy. Prvním je spray na Karla a v druhém budeme mít 100 powerů, OK. Teďka půjdeme na Trophy Road. Já mám strašně špatný pocit z toho, že to video bude takové krátké, už jenom z důvodu, že je 22:30 večer a mě se do toho nechce dávat úplně moc času. Možná si proto řeknete, proč to radši nenatočím třeba zítra, ale ono jde o to, že zítra končí season, takže to je takový, že já to zítra natočit nemůžu, takže to prostě musím natočit teďka. Takže z toho důvodu to možná bude fakt kratší, já nevím. Ony tady tyto Openingy fanoušku teď budou fakt jiný, protože já to chci dělat na dvou účtech, ale přesto mi to prostě přijde takový krátký. Uvidíme, jak to bude, ale věřím, že vadit vám to nebude. Stačí se jenom navyknout, ať už na délku nebo na počet těch účtů ve videu, a bude to asi všechno dobrý. 200 kreditů, těch brawlerů zase hnedka ze startu strašně moc, protože těch kreditů není potřeba úplně nejvíc. Tak další 200 coinů, star drop, epic, OK, další epic, 500 XP doublerů, to je hodně fajn. 200 powerů. Předposledním star dropě z Trophy Roadu bude nějaká super rka, konkrétně to bude 25, OK, 50 powerů, už jsem se v tom trošku ztratil v těch počtech, ne že by to byly nějaké počty, ale rozumíte, v číslech prostě, matika mi nikdy nešla. Mythic, tady by něco mohlo být, gadget, OK, gadget na šele, ujde, OK, nebudu na to nějak nadávat, máme 7 nových itemů, nevím, jestli tady nějaký byl už předtím, myslím si, že ne, takže asi 7 itemů, takhle hnedka krásně ze startu. Tak, první star drop Brawl Passu, 25 powerů, 100 kreditů, skoro zas další brawler, v tomto rare star dropě bude 50 coinů, tady tomhle rare star dropě bude taky 50 coinů, OK, 100 kreditů, teďka máme toho Dynamika, já se tady ještě otevřu, OK, neotevřu si nic, ale byl tam epic už, pozor na to, tady je také epic, ale jako trošku něco jiného, vezmu tady B, boom, tak epic, zůstal to na epic, to je docela škoda, 200 coinů, OK, tak co tady, rareka, OK, 50 coinů, v dalším star drop je super rareka, 50 blingu, 100 kreditů, to B, OK, tam už je jich potřeba trošku víc, ale asi si myslím, že tu B ještě furt unlocknem, teďka mythic, boom, to byla 200 powerů, prostě proč na to mám takovou smůlu? Můžete mi to vysvětlit. Ono padne vždycky úplný hovno, to je strašný. V této sérii fakt jako ještě nic nepadlo a to už to je třetí díl tohle. To je jako fakt špatný. 10 kreditů, OK. Co pak máme tady nějakou legendary? Cože? Mluvil jsem o tom, že mám nějakou smůlu. Nemyslíš tohle, doufám vážně. Já se musím probrat. Bro, probuď se. Tohle je noční můra. Tady těch 1000 coinů, kamo. Já si ze mě prdal. Jako fakt nechceš říct, že jsme, já nevím, ty vole. To je jedno. Tady padá v té sérii úplný hovno, kámo, co se děje? Tato série má být úplně úžasná, legendární a mají tady padat legendy, mytiky. Ne 1000 coinů, kámo, koho to zajímá doslova? Nikoho. Ach jo, pane bože. Nevadí, je to minulost a s tím, co z toho star dropu padlo, neuděláme vůbec, ale vůbec nic. Epic to zůstane, OK. Spray na Edgara, 100 kreditů, další star drop bude rare, OK. 25 powerů, další bude taky rare, bude, ano, zase 25 powerů, 100 kreditů, já možná vyberu ty kredity, první všechny už a pak už půjdeme jenom na té star drope. Bonusový tam žádný není, takže tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 posledních a pak legendary. Když už v jednom legendary bylo 1000 coinů, tak v tom druhém musí být něco lepší. Ne, změní se to ještě na legendary? Bum? Ne, OK, ale mytika je furt strašně dobrá. Pojďme, prosím, cokoliv roztočit, je mi to jedno, cokoliv. Tady v této sérii cítím začátek nějakého velkého prokletí, kámo. Jakože bez prdele, ano. Já se fakt jako bojím, jak tato série bude vypadat. Podle mě v této sérii ještě ze star dropu nepadl brawler ani skin, ne. Jako bez prdele. Já jsem ty dva minulé díly točil včera, už jsem to zapomněl, jsem hlava děravá, ale já si fakt myslím, že ještě nic nepadlo, jako z kreditu přes, teda ze star roady přes kredity ano, ale jako ze star dropu ještě vůbec nic. Epic, nemohlo se to prostě switchnout ještě na mythiku aspoň, ne, OK. Rareka zase, 100 XP doublerů, poslední normální star drop bude rare, no a teďka ten legendary, nebudem to zdržovat, nebudem to komentovat, pojďme tam něco roztočit, hypercharge na Dynamika, to je asi fajn, 9 nových itemů, ale prostě nepadl brawler ani skin, na tom dalším účtě se to musí změnit, prostě musí. A nezajímá mě nic, prostě musí. OK, na tomto druhém účtě by to mělo být trošku míň, myslím, že tady není celý ten pas, chybí 2 týry, což je škoda, ale ani tady těmi questy by se to už nesplnilo celá. A čas už prostě není, takže na to budeme muset jít bez toho. Tady máme 200 powerů Trophy Roadu, tady asi bude zase epic star drop, ano, oba dva. První máme co? Pin na netu, v druhé máme co? Pin na Stewa. OK, máme tady už jedničku, nevím, na co to je. Jo, tady Edgar, tak já si ho rozkliknu, ať nás to tady nemate. A jdeme pomalinku na to. První star drop, rareka, OK. 50 coinů, druhý 100 kreditů, tady se sbírá do mistra Pího, OK. Tady super rareka teďka, 20, ne, 50 pavrů, zase jsem si to poplet, ach jo. 1000 coinů, teďka zase rareka, 100 XP doublerů, 100 kreditů, teďka epika, OK, zůstalo to na epice, epiky nemám úplně rád upřímně. Ty mytiky už mi přijdou fakt jako brutálně dobrý, ale jakože zatím mě teda zklamaly v této sérii minimálně hodněkrát, jako už mi z nich fakt jako hodněkrát něco padlo, ale v této sérii zatím vůbec. 1000 pavrů je super, jinak vlastně i ty epiky byly fajn, ale to jenom když vám chybí rare brawleři, ani nevím vlastně co tady chybí za brawler, na to jsem se nedíval ani na tom minulém účtě. Tady to nezbývá tolik, rozhodně nezbývá žádná rareka, jenom epiky. Tak tady jestli padne cokoliv, tak by to mohlo trošku zachránit tyto první tři díly. Epic, ano, zůstalo to na epiku, tady ta rareka nepadne, že jo, zase je to, ok, ne, spray to, já jsem myslel, že to je pen. Je to spray na tyka, 1000 coinů, teďka další rare star drop, 100 XP doublerů, 100 kreditu, tak v dalším rare star dropu máme 20 blingu, 10 gemů, ty se samozřejmě hodí, dále tady máme 100 XP doublerů, super rare, ano, zůstalo to na super rarece, 100 coinů, 100 kreditů, to už má to mistra Pího, takže máme tady nového mytického brawlera, to právě padlo, dámy a pánové, zase mistra Pího, protože tam byl předem selectlý, jinak bych normálně vzal asi Mortise. Tady víme, že mám rád Piper, mám rád B, proto vezmu Bonnie. Ne, ne, jako prý je jedno, koho mám brát, schválně jsem se na to teďka ptal už pro změnu, prý je to jedno, jo, tak já vezmu tu Piper a ani nevím, jestli na ní jako nazbíráme ty kredity, takže on to je možná jedno. To XP doublerů zase 1000 pavrů, což je super, v dalším star drop je zase jenom rareka, 25 pavrů, 100 kreditů, ok, 925, ale to není zas tak moc, to možná, no to nevím, asi ne, asi to nedáme, ale jako nedivil bych se tomu. Tak, mytika, gadget, prostě nemůže padnout něco už, 1000 coinů, teďka rareka zase, 25 pavrů, ok, 100 kreditů, v dalším star dropě máme epic, ok, už jsem doufal, že se to přepne, 200 coinů, ok, tady 1000 coinů, zase epika, přepni se, nepřepneš, samozřejmě, z té epiky se to nepřepne nikdy prostě, epika je nějaká prokleta, zase epika, nepřepne se to, že ne, ne, já jsem to prostě věděl od začátku, epika se nepřepne nikdy, epika je nejhorší star drop, kámo, 10 gemů, ok, ale už se blížíme actually fakt jako ke konci a já ještě když se tohle prostříhá, to bude strašně krátký, já se omlouvám, ale prostě já nevím, jak to mám nějak zajímavě komentovat, anebo to nějak, proč bych to dosáhl takhle pomalinku odklikával, nám k tomu žádný důvod, už ještě večer jsem unavenější a chci to dotočit co nejrychleji, nevím, jak to prodloužit tady tohle video, spray na Embro, ok, 10 gemů, teďka tady máme zase rare, ono to komentování je taky strašně na hovno, ale asi je to furt lepší než v předchozích sériích Openingu Fanoušku, Brawl Box nic, Big Box nic, jo, tady aspoň jako komentu, co se tam fakt jako děje v tom star dropě. Této rarece bude každopádně 20 blingu, 100 kreditů, 1000 coinů, no a poslední star drop, tady nemáme bohužel ten legendary, což je škoda, zůstane to na super rarece, takže tahle série zatím zůstává fakt jako bez toho, aby padl brawler a skin. Můžete mě opravit v komentářích, jestli v jednom z minulých dílů něco padlo, ale já si myslím, že ne. I tak vám, dámy a pánové, ale děkuji, že se dnešní video dokoukali do konce, pokud se vám líbilo, tak tady určitě mrskněte lajky, odběr, moc mě tím podpoříte a já s toho budu mít velkou radost. A abych viděl, že se dnešní video dokoukali do konce, napište prosím do komentářů hashtag epický drop fuj, pomůžete těmi algoritmu, já s toho budu mít velkou radost, že se dnešní video dokoukali a ukážete mi tím, že máte zájem o další díly z této série. Dámy a pánové, mějte se moc hezky a zase u nějakého dalšího videa, ahoj.